Tak kouči, jak těžký bylo zůstat klidnej v podobném zápase, jako byl tenhle? No, já jsem prudší povahy, to všichni o mě v Bohemce vědí. No, tak samozřejmě nervy nějaký pracovali, ale že to bylo v normě, že jsem nikoho vyloženě nevyřval dneska. Co se vám honilo hlavou, když jste za stavu 5-3 vstupovali do třetí třetiny, jaký byly pokyny pro hráčky? No, tak já jsem hlavně zdůrazňoval, aby jsme to nezačali bránit. Asi jsem o tom neměl mluvit, protože jsme to v hlavách měli a bránit jsme to začali. A jako dvougolovej náskok a potom, když se vrátíte do zápasu golem na 6-5, tak by se už mělo uhrát úplně v klidu v ženským florbale. No, bohužel to nevyšlo. Ale loni jsme dostali 18, takže jako myslím, že jsme se posunuli. Jaký pocity ve vás převažují po tom, co ten zápas skončil tak, jak skončil? No, tak pocity tak smíšený, no ale tak je to kulatý, že jo? Tak jako 8-6, 6 gólů Herbarentu, to asi jsou papírově lepší. Nemyslím si, že jsme udělali nějakou ostudu, no. Jako spíše na zamyšlení, co jsem zamyšlení pro nás, pro všechny, že jsme prohráli čtvrtou, třetí třetinu vlastně v sezóně. A co se týče rychlosti, výbušnosti nebo hbitosti útočnic, byl tohle to nějakým způsobem rozdílový faktor? Spíš si myslím, že nám to dneska nelepilo, že jsme byli nervózní, že jsme nebyli schopní zpracovat balón. Jako když vemete Andy, to je evidentně nejrychlejší hráčka v extralize, protože jako jak utekla několikrát po křídle, to prostě na to nemá nikdo, takže jako my jsme kondičně, no, rychlostně nejsme na tom špatně, ale prostě nám to nelepilo, no, dneska. Tak jo, hodně štěstí do dalších bojů. Děkuju.